Hej, let's go. Kamo, tohle z to vypadá brutálně. Tak tady si helmu brát nemusím. Díky si lidi, vítejte do dalšího videa Mimin Marvix a dneska tady máme další face to face naší Keks Crew. Společně tady ještě s námi Bigge a Jakub Destro, čau kluci. Už mám další update na Delfína, asi dám si tam takový tady ty opancéřovaný na stranách, vole, a na jo, to si dobře, no, jakoby. Jako v hloubětině se mi to hodí, tam jsou drive-by, je normální. Kámo. Kdo skáče? Já skáču! Jakoby rád bych skočil. Já to doskočím! Hej! Skoč to, já nemohl. Takhle, kluci. Skočil jsi to, Marve? Ne. Dobře. Ale ty pojdu za tebou, dám si slipstream a doskočím to, kámo. Marve, prosím tě, jak se jmenuje ten tvůrce těch map? Smogr... Mám to, ty, já jsem to doskočil! Já jsem vykašle na ty větrný mlýny. Já ne, ty vole, co to je? Kámo. Teď je mega na ty auto. Jde to skočit vůbec? Jde to skočit, když máš slipstream od někoho, kámo. S tímhle autem budu jezdit do humorce. Mori, give me. Kámo, to bylo brutální ten skok, děkuji. Mám to, prosím, kámo. Mnohem autorem tohle face to face, jak jsi říkali, smok. Kule, jak jsi přistál. No, tak nic. Ne, kam letím? Pacha, čau, Boťo. Čau, Dý. Zdar. Jakube, co ty děláš? Hej, tady jsou Bernardy dva. Já tam jsem. A máme kámoši. A jo, lol, fakt. Napadám. Hej, mimochodem, Davíku. Mám pro tebe mega zajímavou mapu, kterou pro mě vytvořil Smogr a jakoby dedikovaná pro tebe, aby jsme si zahráli s tebou. Takže příště, lidi, když dáte 10 000 lajků na tohle videu, tak zadám mapu, která je dedikovaná pro Davíka. Ale Davíku je to fakt mega po papa, kámo. Proč je to dedikovaný pro mě, co se mi nelíbí? Co děláš, kámo? Mori, ty tě, no, kámo, do p***a, jak vidíš, to dopadne. Do slova, letím, ty doslova! Tam byl bus, more! Jak mám asi brzy s tím autem? Nemohl jsem nic, promiň, bro. No a tady máš tohle. To jo. No, nebrzy to! Takže tak, jak se máte. Nevím, co mám dělat. Tady mám ten automobil moc nezatáčí, tyjo, jako. Kamu, tenhle se automobil? Máme před úplně prťavoučký kolečka, možná proto nezatáčí. Já bych jenom chtěl říct, že mám v sobě trubku. Halo? Líbí se ti to? Devíku, jak se to ohazuje, Devíku? Háčko. Tom jak jakože máš v sobě trubku, Mori? No, vole. Já to Mori, vidím. Dejte mi bus. Ty si jak to myslíš, vidíš, Karla? Mori, to je můj Mori. Hoši, tak kdo se mi teď postaví, vole, no? Co tobě se postavil? Halo? Ne, dí, prosím. O co ti šlo, vole? Já moc nechápu. Mně o nic. O co ti jde? Let's go, já už nosím vlajku, kluci. Aha. Už vím, už to chápu. Tak jenom. K čemu já už to plně chápu. Vlajka? To je to, no to je ten Capture the Flag, Capture the Flag. Jo, to je ten nová nová feature, kámo, ten je v GTAčku, že když zavodíš, tak si tě občas na autě objeví vlajka. Ne, není to. Proč já to chodíš? Tohle taky nový feature se vypouchl. Prosím. Easy první místo. Kámo, ale já jsem nic neudělal, co? Mori, reálně, já jsem upadl úplně všechny tady. Zase Mori, hej, to je nový hlas asi. Ne, Mori, jako chápeš to, ne? On totiž má v té trubce rakety. Extrémní face to face. Extrémní face to face. Mori! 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 Mori, nech to! Ale on mi pomáhá, on mě nezabíjí. WTF? Tenhle ten je hodnej, no let's go, já to vyhraju, vy noobové. Kámo! Jste strašný noobové, hoši. Jsi tam zapomněl labendovat, podle mě. Počkej, já mu něco napíšu. Tak seš. Už jsem to jenom já, kdo to kupuje, jako. A to bylo celou dobu to... Moriho 3 Cycle Plan, až teď nám chtěl ukázat, že celou dobu to na nás hraje. Jakoby! Jakoby! Ve skutečnosti je to Mori, ten týpek. Jo, Mori chce zlažit, ale vlastně se. Kámo, já vím, kdo to je. Co? To je Míša. Ona chce pomoct, aby Mori vyhrával. Lul. Aha. Nazdar. Kámo, tak teď jsem někde... Jaký? Pryč. Mori tady má. Já mám loading, jakoby. Nemůj šnorchl, vole. Na co máš přesně šnorchl, Mori? Vole, asi na dechání, vole. Já jsem se normálně... v loadingu. Já taky. Jenom to loadovalo dlouho, ale loadlo mě to pohoda. Jak to jede? Já jedu. Jo, no, tak kluci! Čau, kluci! Hej, Mori, what the fuck?
Snorkel, no. Ale ten snorkel mapu, já to hej, kluci, dnešní mapa je fakt speciální. Ale teda Smogr je fakt hustej, Smogr je fakt borec, že fakt naskriptoval tu mapu až takhle perfektně. Smogr je hustej. Smogr je nejlepší, Smogr je legenda, bráško. Já se zpátky, já vedu. Tak ne. Tak já prosím ten první checkpoint nevezmu. Hej, kluci, tam musí být někde nějaký pressure plate, nebo nevím, že se už najede, tak nás to... Kao, tam definitivně. Ok, já to vezmu druhou stranou. Já zkusím tam definitivně musí být nějaký pressure plate, kámo. Tam no musí být něco pay na zemi, na co když najedem, tak nás to port nedovodí. Já zkusím couvat, nevím jak vy. Kluci, mě... Mě to já se... O, what? Vy jste šlápli zase na jiný paček. Vítáme se dalšího dílu nového hejstu. Čas být první v tomhle závodě. A už jsem dál, než jsem nikdy byl. Právě teď vedu a nikdo mě skýlá. My jsme odletěli na ostrov, jako by, takže čuš. Jakoby, na ostrově? Já se jo, kluci, já jsem na ostrově. Hey, jo, podržte F-ko, ne, počkej, hold up, ticho, vy jste fakt na ostrově. Reálně máme kapcenu, máme kapcenu. Já jsem face to face. Já jdu do safari už. Reálně máme kapcenu, kámo. Já taky jedu. Mě trefila vrtule, já se musím respawnout teďka. Hej, reálně, na mě je kapcena, chápeš? Já jsem furt v tom závodě. Já jsem v tom závodě. Já teďka nás pavu stupu a umírám z auta. Já jsem první, let's go! Kámo, já jsem tady skvělá mapa tady tohle. Vůbec nestíhaj moje tempo. Co si tady děje na svým obrazovce? Teďka zbraní a zabij mě. Já furt vystupuji z auta. Pak asi taky nemám rád svoje auto, furt vystupuju. Kámo, kde to jsem? Ale mě se to auto líbí, já v něm chci sedět. Právě já jsem vystoupil. Já už jsem byl skoro u checkpointu, okay, už taky vystupu, a přistál už taky furt vystupuju. Jsem v kascéně. Okej. Okay. Kam je bych strašně nastíl respawn. Jsi za mnou žebra. Kámo, nebudeš mi věřit, ale jako nechci za tebou sedat do jeepu, protože zrovna jsem vedl v tom závodě. Můžeš mě odvést zpátky k mýmu autu, dík. Hej, jakoby, já mám taky pocit, že mýmu charakteru. Já mám taky pocit, že jsem si klo celý gitáčko. Mě tam týpek na ostrově zhazuje zbraní na zem a pak se vždycky respawnu. Mě taky, mě tam zlomil už 8x vibra. Jakoby! Já se koukám na noir film, já to mám... Hej, já jsem zpátky v závodě, let's go! Já jsem vystoupil z auta a mám na sebe tureckou lajku. Kamo? Kamo, tak to asi nebude Čech. Hej, Kamo, kluci, kamo, kluci. Takhle, Jakube, není to Čech, víš, co to je? Víš, co to je? Kluci, hej. No. Nemáme náhodou v lobby cheatera. Hej, podle mě ne, to jsou... Myslíte, že tady třeba je šance, že to není Smogrova mapa, ale že by... Podle mě to má takhle Smogr udělat. Smogr se snažil, podle mě, snažil. Smogr to udělal fakt dobře. Jeho se na vlajku. Kamo, víš, jak dlouho muselo být... víš, jak dlouho muselo trvat naprogramovat tolikrát vystoupit z auta. Jo, no, ty mu potom řekli, že tady přišel cheater, to je hrozně. Kamo, reálně, Smogr tady udělal takový různý věci, kámo, tak krásně to udělal. A ty to svádíš nějakého cheatera? Smogr si jel tolik záleží na tý mapě. Prosím, ne, ty to svádíš na cheatera? Já jsem se jenom zeptal. A jak to, že ty jenom vystupuješ z auta, já dostávám furt dokolat, bole přes žebra. Já se nemůžu rozhodnout, jestli chci někam jet, anebo jestli chci jít pěšky, sorry, prostě. Já se taky jak se nemůžu rozhodnout. Ale pak mám vždycky černo, jako bych na to zapomněl. Hele, teďka jsem vystoupil, asi půjdu pěšky a nejsem si jistý, jsem zpátky v autě. Teď tady víš, co jsem vzdával. On mě chytil, týpek, on mě chytil. Jak jsem utíkal z toho beach resortu v závodu face to face u Marvexlandia. To se sem na zemi, zase jsem dostal zbraní po držce. Kámo, co se děje, proč jo, mám... ještě zbraní nedostal, tady já jsem v ponorce. Hej, na mě vždycky namířil a nejde jsem se objevil na pláži. Nevím. Takže to byl sen. Já jsem v ponorce teďka. Já jsem se rozhodl, že někomu budu posilovat, takže dřepuju, jakože vystupuju na subu do auta. Teď jsem taky vystoupil z auta. Hoši, mám taktiku 300 IQ play. Napíšeme, že Marvex točí, ale to dělá jenom jemu. Aha, takhle ty to si říká kamarád. Kamo, nejlepší je, že ty nemůžeš nic v tom GTAčku. Reálně, mě nefunguje žádný tlačítko teďkom třeba. Jaký ne. Já se říká topím ve vodě jakože. Mě teď přitáhlo zbraní, konečně. A jsem na pláži. Hej, jakože mám šedou obrazovku, jakoby jo. No vidím topím slunce. Já se topím. Já jakoby furt nevím, jestli chci jet autem nebo jít pešky. Já jako... Jím, jak vysvětlá na konci tunelu. Jakoby... Jako dobrý, jo. Já jsem na chvilku viděl prostě nějaký slunce. Mě to prostě píše vlevo nahoře, nějaký return to beach party. No my jsme jakoby v misi, že jo. Hele, Smogre, jakoby super mapa, nedal jsem ani jeden checkpoint.
Tak to já jo. Já jsem na dva. Jako fakt. Já jakoby, a hrát tam smogry, prosím tě, přestaň dávat ty pressure plate, no. Jako tohle já, už jako nejde opravdu, nic, no. A nebo tomu aspoň abych nevidět prostě. Já mě už zase chytil. On mě praštěl zbraný. Krásnou prolíčku na pláži. Kam, já tam mám cutscénu, ty vole. Já místo hlavy mám tu televizi, takže tam místo tam vidím tu televizi. Jsem lízal z té vody. Já ležím na pláži a jsem zmatený. Jsem zasekanou. Mám tu černobílý. Kluci, já nechci strašit, ale najednou se topím. Tam někdo míří teďka zbraní teď najednou. Teď se topíš, dý? Až teď? Ne, ne, už zase si nejsem jistý, jestli chce jet autem nebo jít pěšky. Já ale se lidi, každopádně, já si myslím, že dnešní video bylo zajímavý. Určitě to zase chci vydat, abyste viděli, jaký to pro nás je, jak je pro vás... Jaký těžký být youtuberem. Jako reálně, jak moc frustrující je točit GTAčko pro vás, protože tohle to není něco, co by se nám stalo poprvý, po druhý, po třetí, po čtvrtý, po pátý. A to je prostě kterou nám lidi dělají poslední době furt. Já jako jsem fakt reálně smutný. Reálně, no, já jsem taky smutný, ale já jsem fakt smutný, protože lidi jsou idioti. A jako neuděláme nic, bohužel, Rockstar nemá anti-cheat, aby zasáhl prostě, nemůžeme nic. Takže bohužel, no. Dokud nevyřešíme tyhle si problémy, tak já si v Facebook nebudu vycházet tak pravidelně, nebo já nevím, co budem dělat, budem točit ve 4 v 5 ráno, vole, když ti tři, vole, stavej do družiny, nebo co, vole. Každopádně, mějte se krásně, možná jste si video užili. Byla to taková ukázka toho, jak to u nás občas vypadá. Nemáte tu zbraní? Mějte se krásně, ahoj. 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 Čau.